Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 9.19. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, kromě elektrorozvaděče tady teda jako moc nápověd není. Zkusíme se vydat někam do centra, možná? Tak ne. Opouštíme mezouň, ale tamhle vidím, že jsou nějaké další domy. Konce hranice okresů Praha Západ a Beroun. Je dobrý. Koleje tady jsou. Nučice. Loděnice, Tachlovice, Dobříč. Loděnice. Musíme sem. Tady, ano. Nevím, jak daleko. Tachlovice nebo Dobříč? Je tady ten vlak. To znamená třeba někde tady. Tachlovice? Jo, ty jsou tady. Mezouň? Moment, jak se tady jmenuje? Nučice, že jo? Nučice. Tachlovice jsou tady, Dobříč je tady. Nučice, aha. Jsme v Nučicích. Tady je odbočka, ale kde je ten vlak? Tak teď jsem trošku rozhozený. Já jsem si teda myslel, že budeme tady, ale to je blbost. Odkud my jsme přijeli? Jsme teda teďka v Nučicích. A tam to byla mezouň, odkud jsme přijeli? Jo. Jo, my budeme tady. Už jsem na to přišel. Už jsem na to přišel. Tak. Třeba to dám na ty koleje, to bude asi bezpečnější. Nučice, zastávka, jasně. Teď už to všechno dává smysl. Kam jsem to kliknul? 60 metrů vedle? Ještě jsem říkal, najednou to všechno dává smysl. Jsem to nějak... Jo, ještě jsem si popojil na ty koleje, no. Jo, takže my jsme byli tamhle na té křižovatce. Jo. Já jsem si říkal, popojedu si na koleje, to se líp zaměří. No, už mi to nedošlo, že to tam musím i píchnout. To jsou věci po 900 videích, co? Nymburk 9 kilometrů. No, to není úplně blízko. Ulice Severní. Hořátev. Hořátev u Nymburka. Hořátev. My jsme tady. Si radši zkontroluji ještě jednou. Dobrý, křižovatka sedí. Tady žádný koleje nebyly, na který bych se mohl přemístit. Tak, pojďme dál. Oh, něco trošku většího. Restaurace Radnice. Rožďálovice, Psinice, Kopidlno. Mladá Boleslav, Dětenice. Dobře. Kopidlno jenom 6 kilometrů. To je dobrá nápověda. Možná Libáň. Dětenice 4, Rožďálovice a Psinice. Psinice, to bude fakt Libáň. Jsme teď na náměstí Svobody a dojedeme, jestli tady bude takovéhle autobusové nádraží. Jakože asi jo.
Jsme tady. Libáň, okres Jičín. No, skoro 2000 obyvatel. No, to bylo poměrně velký a v té oblasti moc jiných možností nebylo. No a tady taky moc jiných možností není, než kudy se vydat. Tohle může být klidně obec, která je na jednom konci slepá a je z ní jenom jeden výjezd. No výborně, jsme na nějaké trošku větší silnici. Kost? Jestli je to ten hrad? Tamhle si až konec obce. Dobšín. Přiznám se, že nevím, kde je Dobšín. Nebyl Dobšín na jedné z těch cedulí? Sobotka. Kněžmost? Sobotka 5 kilometrů. Zajakury. To je dobrý, ale se nemohli rozhodnout, jestli se budou jmenovat podle zajíců nebo podle králíků, tak zajakury. Taky dobrý. No. Sobotka 5 kilometrů. A my jsme vyjeli z Dobšína? Asi jo. Jo, tady je kost. No tak asi jo. To znamená, že jsme začínali tady na tom trojúhelníčku. Tady. Jo. Dobšín, okres Mladá Boleslav. Necelý 300 obyvatel. Tak a poslední kolo. Jako malý to není vyloženě. Ještě větší silnice, super. Sportoviště, no to. A tam cítím centrum, že by mohlo být. Ne, tohle je hlavní, jo. OK. To už půjde ven z obce, tak to ne. Tak to se vydáme tady tudy. Jsem si myslel, že je nějaká reklama. To byl jenom zaparkovaný auta. Tak. Na místo centra obce přišel konec. Petrovice. Ty máme i na Vysočině, že jo, ale. 405. To budou ty Petrovice. Tamhle je Brtnice, kecám. Tam jsou okřížky. No asi jo. Ještě jsem chtěl říct, že Petrovice máme na Vysočině, ale jako nečekal jsem, že se takhle trefíme. To je tady. Jsme přijeli tady odsud a tady jsou už okřížky. No tak jo, Petrovice, okres Třebíč. Docela dobře vyšlo. 415 obyvatel. Máme hotovo za necelých 9 minut. Dneska jsme se drželi dost v téhleté oblasti, řekněme toho středočeského kraje. 3 z 5, aby byl jeden kraj, to nebývá moc často. Každopádně, moc díky za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit i k odběru, abyste měli jistotu, že vás systém opravdu upozorní na každé nové video, tak ještě pak zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.